Máme krásný podzim a my jsme si udělali odpolední výlet. Zamířili jsme do obce Provodov a odtamtud na poutní místo Malenisko. Poutní areál Malenisko sestává z kostela Panny Marie Sněžné, z fary, a kolem je pár domků, je tady prostorné parkoviště, ale nejlépe uděláte, když se vydáte na Malenisko pěšky. Poutního areálu asi kilometr po značené stezce vede trasa k bývalému hradu Starý Světlov. V současné době je to hradní zřícenina, která však byla někdy v průběhu 18. století rozebrána na stavební materiál, takže z ní tady toho moc nezbylo. I tak jsou patrné hluboké příkopy a hradní valy. Hrad má bohatou historii, vlastnili jej například Zikmund Lucemburský a jeho založení sahá až k rodu Šternberků. Na místě dnešního hradu Starý Světlov jsou patrné pokusy o jeho obnovu. Staví se tady nové zdi, je tady zázemí pro obnovu hradu. Ty nové zdi, které se tady staví, je otázkou, jestli je to vlastně správné, nebo jestli to dává smysl, protože ten hrad už nebude původní. Na druhé straně je pochopitelné, že nadšenci takovýchto míst tak chtějí to místo vidět více hmatatelně a chtějí jej ukázat ostatním a stává se z toho taková potom turistická atrakce. Na plánku můžeme vidět náčrtek, jak hrad mohl vypadat v té době své největší slávy. A tak alespoň při návštěvě tohoto místa si můžeme lépe tento hrad představit. Oblast jihovýchodního Valašska je sama o sobě velmi zajímavá, nejenom těmito hradními zříceninami, kterých tady v okolí ještě několik. A tato oblast také nese stopy starého keltského osídlení, hradisek a staré keltské kultury. V obci Provodov se také konají různé akce, ať už teda související tady s místní krajinou, s místními zajímavostmi, anebo třeba akce duchovního rázu a podobně. Za nás, za cestování srdcem, musíme říct, že oblast poutního místa Malenisko, obce Provodov a zříceniny hradu Starý Světlov v nás zanechává dobrý dojem. Je tady fajn taková atmosféra, kdy člověk cítí sounáležitost s přírodou. Je tady spoustu takových příjemných míst na přestávku, na posezení, ohniště, jedno tam, jedno nahoře, přímo na hradu. Tam byli nějací táborníci, opekali tam špekáčky, takže to tady žije celkem. A v duchu poutní turistiky toto místo můžeme jenom doporučit pro ty, kteří chtějí poznávat něco nového ve svém okolí a chtějí si udržet dobrou kondici a pevné zdraví.